Pánové, derby se blíží, ale ještě než se dostaneme k samotnému derby, tak se vás musím zeptat na vaši první nominaci české reprezentace, která se blíží. Co se ve vás odehrává v posledních dnech? No tak já si myslím, že jako před každou nominací samozřejmě sledujeme hráče, všechny hráče, který máme jak v zahraničí, tak v České republice, aby jsme měli přehled, objíždíme, někým vám mluvíme osobně, s některýma po telefonu a ještě zbývá nějaký čas do té závěrečné chvíle, kdy se vlastně bude rozhodovat, aby byli všichni zdraví a pořád. Pane Kestle? Já musím souhlasit s trenérem, je to v podstatě o tom objíždění těch hráčů v zahraničí. Hráčem v Česku jsme de facto tak nějak mluvili a pár hráčů v zahraničí zbývá, ale myslím si, že jsme toho objeli za ty necelý 3 měsíce dost a se všema jsme v podstatě v kontaktu. Panešku, zkuste nás trochu provést tím procesem skládání vaší první nominace. Jak to probíhá? Tak máme vytipovaných asi 60 až 70 hráčů. Z toho je takových 20-25 hráčů ze zahraničí a samozřejmě po každém víkendu si sedneme a sledujeme ty hráče, jak hráli, kolik minut hráli. Když hráli, tak se snažíme sledovat všechny, když ne napřímo v televizi, tak přes aplikace různý, aby jsme viděli, jakým způsobem se prezentovali na hřišti. A podle toho samozřejmě si děláme průzkum. V této chvíli ještě říct, jaká je definitivní nominace, nemůžeme říct, protože ještě dost času. To ani nechci. Pane Kestle, už máte rozdělené kompetence uvnitř realizačního týmu, jak to budete mít rozdělené mezi sebou? Tak řekli jsme si to hned na začátku, že budeme fungovat jako tým a myslím si, že asi Ivan potvrdí, že to tak je. Děláme všechno dohromady, už v podstatě máme víceméně plán na Norsko dneska, máme nějakým způsobu hry, jsme rozhodlí o tom, jak budeme napadat, jak budeme zakládat, víceméně ty hráče spolu objíždíme, takže všechno děláme v tom týmu. Panešku, 310. derby se pomalinku blíží. Na koho nebo na co konkrétně se budete dneska nejvíc soustředit? To je především na všechny český hráče, kteří jsou v obou týmech, protože kdo hraje stabilně ve Slavii nebo ve Spartě, tak je potenciální kandidát na reprezentaci. Takže je tady dost hráčů, který dneska nastoupí, který jsou potenciálně možný, že by nastoupili i v příštích dvou zápasech v březnu v nároďáku a potom i na mistrovství Evropy. Takže všechny hráče, kteří jsou tady k dispozici a především ty český. Poprvé dneska oblékne sešívaný dres brankář Jindřich Staněk. Jakou radost vám to udělalo, že ho uvidíte zdravého a navíc v takhle těžkém zápase? Tak my paradoxně byli u toho zranění tady s Ivanem vlastně ve Španělsku, v Portugalsku, kdy se mu to stalo, takže nějaká doba to je, tak jsem sám zvědavý, jak to po té době zvládne, ale tak je to lídr a všechno a jsme rádi, že dneska relativně dost adeptů národního týmu nastupuje. Čekáte dneska opatrnější, taktičtější zápas, než byl ten středeční pohárový? To se nedá říct teď dopředu, co očekáváme. Já si myslím, že to je derby, že prostě budou tam hrát určitě obrovské emoce, roli, ale my jsme si přáli, aby se hlavně nikdo nezranil. Já očekávám lehce taktičtější souboj, než to bylo ve středu. Myslím si, že dneska po delší době třeba v tom derby můžou rozhodovat i standardní situace. Ivan Hašek má spoustu titulů se Spartou, Jaroslav Kestl má také několik trofejí se Slaví, asi možná tušíte, kam tím mířím, proběhla mezi vámi nějaká hecovačka před dnešním zápasem? Tak my se hecujeme pořád, tak je to jako asi všichni, celý národ, jak je rozdělený, takže my se taky hecujeme, samozřejmě, ale v rámci takových normálních, není to za hranou. Takže žádná mini sázečka neproběhla? Zatím ne, možná ještě něco vymyslíme teď cestou. No, vždycky je hůř po zápase pak, jo, to jako teď to ještě pohodě, ale po zápase věřím, kdo bude nahoře a kdo bude dole, tak uvidíme. Uvidíme přesně tak. Pánové, díky moc za návštěvu, užijte si dnešní derby, ať se vám dnešní zápas líbí. Děkujem za pozvání. Díky a mějte se hezky a doufám, že stejný kotel tady přijde na Armeny.